Člověk pro své pohodlí velmi razantně přetváří povrch planety, ale v podvědomí si stále nese tu informaci, že vzešel z přírody. Proto se již od nepaměti stále obklopuje přírodními rostlinnými prvky, které formuje do různých kompozičních tvarů. V časové přímce pod vlivem módních trendů, způsobu života a utváření společnosti lze postřehnout proměnlivost v kompozici vegetačních prvků, a to jak ve městě, tak i ve volné krajině. Každá doba nese osobitý přístup k formování zeleně. Tuto zelenou formu lze nazvat historickou zahradou. Zahradní výtvarník Dieter Kinst prohlásil: zahrada je poslední luxus našich dní. Pojďme se podívat do dní našich předků a zamysleme se nad tím, co a proč po sobě zanechali a jak se to projevilo v městě Praze. Počátkem zahradního umění by mohly být zahrady ve starém Egyptě, zahrady Asyřanů nebo novobabylonské vysuté zahrady Semiramidiny v Mezopotámii. My se ale podíváme do pozdější doby, do roku 79 našeho letopočtu, kdy Vesuv svojí sopečnou činností zasypal město Pompeje. Muselo uplynout mnoho staletí, aby vykopávky sdělily, že Římané měli ve svých domech zahradní dvory obehnané ze všech stran zdí nebo otevřenou chodbou se sloupovým. Takto utvářenému prostoru se říká peristyl. Ty luxusnější peristyly pak měly ozdobnou centrální kašnu, plastiky nebo mozaikovou výzdobu. Římský peristyl byl převzat od Řeků a v průběhu staletí se do zahradní tvorby tento prvek ještě několikrát navrátí. Díváte se na fresku z Pompejí 2000 let starou. Uběhlo 1200 let a v té samé lokalitě jen několik desítek kilometrů od sebe umělci tvořili takto. Co se stalo? V důsledku zlikvidování střední třídy docházelo k postupnému úpadku, k poklesu životní úrovně a kvalitativní propad měl samozřejmě i vliv na zahradní umění. Počátek středověku v Evropě byl svět sutin. Staré kruté římské zákony, které udržovaly pořádek, zmizely. Přísná vojenská jednotná nařízení byla nahrazována živelným gangsterstvím. Učitel byl zesměšňován a společnost byla hrdá na to, že je negramotná. Lékař vychovaný v Galenových tradicích byl vystřídán ranhojičem, který léčil tím, že zkoumal vnitřnosti kohouta. Mezinárodní obchodník pro nejisté cesty se stal vyděšeným podomním obchodníčkem. Vědec byl zbytečným přepichem a umělec přestal být nutnou složkou společnosti. Vysoká kamenná zeď byla mnohdy součástí každodenního života. Poskytovala pocit bezpečí a větší šanci na přežití. Jak se v takovéto neklidné době
mohla rozvinout zahradní architektura. Pro nedostatek místa vznikaly drobné zahradní útvary, drnové lavičky u měšťanských dvorů, růžové zahrádky v hradebních příkopech nebo zahrádky s léčivými rostlinami. I kláštery mívaly své zahrady. Tak tomu bylo například v Břevnovském klášteře, k němuž už v roce 993 patřila vinice a ovocné sady. Ve vrcholném a pozdním středověku byly zahrady kulisou pro rytířské dvoření. Zahrada se stávala jevištěm pro milostné namlouvání. Ještě než do zahrad vstoupily sochy, bývala první plastikou kašna. Sloužila samozřejmě k zavlažování rostlin, ale měla i svůj symbolický význam. Představovala mýtickou symbolickou sílu, pramen věčného mládí. S přibývajícím blahobytem a rostoucím počtem obyvatel se zahrady přesouvaly i před městské hradby. Mohli bychom přímo říci, že u měst vznikaly zahrádkářské kolonie. Šlechta si zakládala libosady, bývaly obklopeny vysokými zdmi, za nimiž se ukrývala obora se zvěří, ptačí voliéry, rybníky, zahradní domky. Cesty zastíněné loubím vytvářely v terénu dlouhé osy. Zbytky antického umění byly v neklidných dobách uchovávány v klášterech. Zahradní dispozice rajských dvorů připomínají peristyl. V Praze je to například dvůr v Anižském klášteře. První zahrady jsou spojeny se stavbou a rozšiřováním knížecího a později královského hradu v Praze. Jelení příkop byl přetvořen na loveckou oboru. Větší zahrady byly plánovány na Novém Městě pražském. Zcvrklá peněženka středověku se začínala pomalu nadouvat. Vedle zlatých mincí se začala objevovat finanční transakce, úvěr. Rozvoj bankovnictví vytvářel silnou střední vrstvu a ta začala bohatnout. Docházelo k rozvoji umění, a to i zahradního. Počátek tohoto procesu nastal v Itálii ve Florencii. Paláce bohatých florenských obchodníků mají pevnostní charakter. Vnější zdi jsou stále ještě masivní a okna malá a zamřížovaná. Ale vnitřek paláců je vylehčen sloupovým, připomíná antický peristyl. Renesanční umění se navrací k antickým vzorům. Jako první renesanční zahrada je registrována zahrada u nalezence ve Florencii. Později byly upravovány zahrady i u obytných staveb. Renesanční zahrady byly pravidelně členěné, komponované převážně pro pohled z jednoho místa. Dispozice byla většinou křížová, s centrální dominantou a tou bývala nejčastěji kašna. Parter byl tvořen z nízkých tvarovaných stále zelených plůtků, doplněných o pestré květinové záhony s jednoduchým ornamentem. Duch husitství zpomalil příchod renesance do českých zemí, ale s nástupem Ferdinanda I. Habsburského, který měl Prahu jako sídelní město, došlo v království českém k velkému rozvoji renesančního umění. Osobnost Rudolfa II. Pak z Prahy v rámci Evropy vytvořila centrum vzdělanosti a umění. Z té doby se dochoval letohrádek královny Anny, Belvedere. Říká se o něm, že je nejkrásnější renesanční stavbou na sever od Alp. Zahrada při Belvedéru měla podle archivních podkladů hvězdicovitou dispozici. V nádobách byla doplněna jižními rostlinami. Ty byly na zimu ukládány do skleníku.
Dominantou zahradní úpravy je terciová kašna, zpívající fontána. Pro vyšší intimitu bylo okolí letohrádku osázeno vysokou kulisou stromů. V Praze působil od roku 1544 proslulý botanik a lékař Matthioli. Je autorem rozsáhlého herbáře, který do češtiny přeložil Tadeáš Hájek z Hájku. Po vzoru Padovské univerzity vznikla v Praze významná botanická zahrada s léčivými a cizokrajnými rostlinami. V době renesance vybudoval Ferdinand Tyrolský letohrádek Hvězdu. Byl zasazen do velké obory, která byla zahradinsky upravená po vzoru zámečku Ambras v Tyrolích. Kolébkou baroka je Řím, ale pokud chceme sledovat zahradní umění, které v době baroka dominantním způsobem oslovilo Evropu, zaměřme se na francouzskou zahradu. Především zámecký park Versailles byl tím vzorem, podle kterého se koncipovaly parky ve všech koutech Evropy. Středem tohoto velmi rozsáhlého parku je Královský palác a centrem paláce pak Královská ložnice. Zde se každé ráno podle přesně předepsaných pravidel rodila divadelní hra, jejímž hlavním představitelem byl mimořádný pozér a hlavní herec, král slunce Ludvík XIV. Byl si vědom, že hraje v dramatu, který se jmenuje Stát. Jevištěm mu byl dvůr, na kterém se jednotlivé scény odehrávaly, a celá země pak byla hledištěm. Ludvík XIV. Pochopil, že si udrží své diváky tím, že jim za jejich peníze něco dá. Za výsadu, že se směli zúčastnit podívané, museli tvrdě platit. Ochotně z 50% svých příjmů přispívali na podívanou, o které byli přesvědčeni, že jsou její nenahraditelnou součástí. V beznadějně přelidněném královském paláci museli i vysocí hodnostáři spát někde v komůrce pod schody, kde byli od ostatních lidí odděleni jen hedvábnou záclonou. Budovy paláce byly chladné a vlhké, postavené uprostřed bažinaté krajiny. A přestože krby byly naplno roztopeny, nebylo možné vždy zabránit tomu, aby při oficiální hostině v prosinci či v lednu nezmrzla zavařenina přímo na stole jeho veličenstva. Pak tu byly i tisíce dvorních lokajů, kteří chtěli za vše, co udělali, spropitné. Pobyt v královské rezidenci byl příliš nákladný. Ludvík XIV. Ale Evropu naučil, jak žít a jak bydlet. Ukázal co, kdy a jak jíst, jak provozovat koncerty, divadla, opery a balety. To vše pochází ode dvora, v jehož čele stál král slunce. Zámecký park byl nedílným jevištěm na francouzském dvoře. Zámek v parku tvoří lehce vyvýšený střed celkové plochy a z teras na zahradní straně se tak příchozímu otevírá pohled
na celý zahradní areál. Park byl využíván k promenádám. Šířku cest určoval ceremoniál královského dvora. Královský dvůr se procházel v organizovaném uspořádání klínového tvaru. Král, za ním 2 nejvyšší dvořané a pak 4, 8 a tak dále. Šířka parkové cesty pro tento provoz byla 30 metrů. Tato základní norma pak určovala ostatní rozměry v zahradě. Zámecký park je nepředstavitelně rozlehlý. Jen hlavní průhled na území parku je 7500 metrů dlouhý a ještě mnoho kilometrů pokračuje alejemi v krajině. V Praze bychom barokní zahradu francouzského typu, byť miniaturních rozměrů, našli v Troji. Pokud se zabýváme barokní zahradní tvorbou, není možné opominout italské zahrady. Zámecký park Versailles byl založen v bažinaté rovinné krajině. Italské barokní zahrady byly zasazeny do členitého reliéfu. Proto italská zahrada byla uspořádána terasovitě, uplatňovaly se četné dálkové pohledy do krajiny. Ukázkou je například Giardino Boboli při Villa Pitti. Osa v Giardinu stoupá od hlavní budovy směrem vzhůru a je ukončena bazénovým amfiteátrem. Na ose se rozvíjí polorondelová galerie s plastikami. Kašna je ozdobena sochami, ústřední postavou je Neptun. Od belvedéru je výhled do toskánské krajiny. Oproti klidové renesanci je barokní umění plné pohybu a života. Linie se prolamují, používá se hojně oblouků a spirál. Uplatňuje se vysoká plastičnost, hra světla a stínů. Sloup již není jen nosný, ale stává se i dekorací. Portály jsou mohutné a silně plastické. Prvním velkým barokním objektem v Praze je Valdštejnský palác. Zahrada paláce má 2 osy. Kratší je lemována kopiemi plastik od Adriana de Vrise a je ukončena salou terénou. Parter při ose je z tvarovaných nízkých plůtků zimostrázu. Druhá dlouhá osa je lemovaná tvarovanými vysokými stěnami z habru a je ukončena bazénem. Zahrada je doplněna grótou a voliérou. Barokní zahradní umění je zastoupeno v Praze ještě například terasovitými zahradami pod Pražským hradem, Ledeburskou, Pálfijovskou, Kolovradskou a Fürstenbergskou. Zahradou u Černínského paláce, Vrbovskou zahradou. Ludvík XIV. Byl na trůnu 72 let. Na královském dvoře se obklopoval svými vrstevníky. Feudální mládež byla mimo hlavní společenské dění a disponovala menšími finančními prostředky než jejich otcové a dědové. Menší objem peněz a touha po intimitě způsobila, že začaly vznikat stavby i nadále velmi zdobené, ale menších rozměrů. Tak se zrodilo rokoko. Rokokové vily a zámečky byly často stavěny daleko od kulturních center, ponejvíce v lesích.
Vůdčí osobností tohoto společenského pohybu byl vnuk Ludvíka XIV., který nastoupil na francouzský trůn jako Ludvík XV. Jeho nástupem se stalo rokoko oficiálním společenským slohem a přestárlá mládež jej přenesla do sídelních rezidencí. Z Francie se rokoko rozšířilo po celé Evropě. Poznamenalo i zahradní umění. Rokokový květinový ornament v parteru je oproti baroknímu jemnější a zdobnější. K rokokové úpravě se blíží torzo dříve rozsáhlé zahrady u letohrádku Amerika. Až doposud jsme mluvili o zahradách, které měly pravidelnou dispozici. Zpravidla jimi procházela hlavní osa a levá strana byla zrcadlem pravé. V 18. století pod vlivem romantismu vznikl nový zahradní sloh. Z rozpačitých začátků se postupně celé století geometricky utvářená zahrada měnila na skutečný obraz volné přírody. Monumentální barokní zahrady s dlouhými tvarovanými stěnami z dřevin a výhledem do volné krajiny neměly v anglickém mlhavém podnebí takové uplatnění jako ve Francii nebo slunné Itálii. Proto záměr vytvořit krajinářskou zahradu se realizoval v Anglii a tento nový typ zahrady dostal název Anglický park. Myšlenka krajinářské zahrady se zrodila ze zvláštní politické a společenské situace v Anglii již na konci 17. století. V anglické konstituční monarchii byla nepřetvořená příroda povýšena na symbol svobody a nezávislosti, zatímco geometrická barokní zahrada versajského typu se stala prototypem absolutistické vlády. Zastánci krajinářské zahrady pokládali zastřihování stromů a keřů za podmaňování a znásilňování přírody. Barokní zahradu degradovali na symbol politického utlačování a zvůle. Předlohou pro úpravu parku byla reálná italská krajina. Inspirací byly obrazové krajinné scenérie malířů Roberta Huberta a Clauda Lorraina. Ne náhodou byl prvním významným zahradním umělcem původně malíř William Kent. V anglickém parku osová symetrie byla zrušena, dálkové průhledy se měnily v panoramatické pohledy. Součástí parku byla okrouhlá cesta, která se vinula zalesněnými okraji zahrady. Velké travnaté plochy se střídaly se skupinami stromů a keřů. V kompozici byla uplatňována hra světel a stínů. Byl to architekt William Chambers, který do parku vnesl orientální prvky. Poznal čínské zahradní umění a byl jeho horlivým propagátorem. Chambers ani jeho současníci však nepochopili vlastní podstatu čínského zahradního umění. Upoutali je hlavně čínské architektonické doplňky a tak anglické parky byly zaplavovány čajovnami, pagodami, zvonkovými mosty nebo lucernami. Čínské, ale i jiné orientální doplňky se staly velkou módou a rozšířily se po celé Evropě. Protože to bylo v 18. století, dostali ještě rokokový nádech.
Na přelomu 18. a 19. století dosáhl anglický sloh své dokonalosti. Ustálil se názor, že sadovnická a krajinářská tvorba není jen napodobeninou přírody. Park musí být záměrně vytvářen pro člověka a jeho psychické i materiální potřeby. Přítomnost budovy v zahradní nebo krajinné kompozici je možná, neboť je pro člověka na určitém civilizačním stupni nepostradatelná. Budova však musí vytvořit s přírodními prvky jednotnou kompozici. V přírodně krajinářském slohu nemá být budova jen nahodile umístěna, ale musí být podřízena dispozici a konfiguraci krajiny. Vysoké dřeviny mají vhodně rámovat a zdůraznit její výtvarné přednosti a naopak nedostatky milosrdně zastřít. Cesta parkem by měla vést návštěvníka od jedné scenérie k další a již v konceptu by měla mít navržen program se stupňováním intenzity zájmu až k dominantě. Tím ale nevylučuje i jinou organizaci v prostoru. V polovině 19. století prošly Evropou revoluční nepokoje. Poddanské povinnosti jsou definitivně zrušeny a obyvatelé mohou snadněji migrovat. Dochází k rozrůstání městské civilizace a tradiční hodnoty venkova se svým folklorním dědictvím se začínají pomalu vytrácet. S přibývající industrializací a znečištěním hustě osídlených měst se vytváří protiváha – městský park. 19. století vycházelo z anglických krajinářských zahrad, které byly doplňovány eklekticistními prvky. Lidé v 19. století hledali svoji identitu a obraceli se do minulosti. Vzrůstající povědomí o většinou zidealizované historii vlastní země přinášelo do krajinářských zahrad dekorativní, neogotické, neorenesanční či neobarokní prvky, někdy i s národnostním patosem. V prvé polovině století se ještě vedle městských parků tvoří i zahrady u šlechtických sídel. Doznívá empír, rokoko a klasicismus. Druhá polovina století začíná nabývat na dynamickém vývoji. Přináší například impresionismus, symbolismus, dekadenci. Tyto rychle za sebou jdoucí směry ale významným způsobem neovlivní zahradní umění. Ke konci 19. století se vyhrocuje spor mezi přívrženci krajinářské zahrady a zastánci pravidelných zahradních úprav. Velkým parkovým areálům byla přiznána nepravidelná zahradní dispozice, ale u prostoru s vazbou na architekturu jsou prosazovány rovné cesty s rovnými pohledovými osami. Myšlenky obránců pravidelných zahrad přežívají až do dnešních dnů, a to i za cenu, že funkce prostoru si žádá něco jiného. Zakládání městských parků není jen výsadou Evropy. V zámoří je typickou ukázkou té doby Central Park v New Yorku. V místě bažin a skal byla vytvořena parková úprava o rozloze 360 hektarů. I když je to park nemalý, přesto zde byl použit efekt obloukovitého tvaru travnatých a vodních ploch. Tím krajinná scenérie působí ještě rozlehlejším dojmem. Dnes je Central Park ze všech stran obklopen intenzivní vysokopodlažní zástavbou a jen odborná péče umožňuje, že ještě odolává velkému náporu obyvatel Manhattanu.
Přesuňme se ale do Prahy 19. století. Na vyvýšenině u letohrádku královny Anny v místě nevzhledného pastviště krav, ovcí a koz byly v roce 1833 otevřeny první veřejné sady. Pražané nevěděli, mají-li obdivovat skvělou úpravu záhonů a cest nebo pohled na Prahu. Či snad širokou serpentinu silnice, jež se vinula pod zahradou a byla divem tehdejší techniky. Tato zahradní úprava byla nazvána Chodkovy sady. Pro veřejnost byla otevřena i královská obora v Bubenči. Po ktichtiskaři Házovi byl zpřístupněn Házenburg, dnes nebo Zízek, s přilehlými sady Petřína. Jen zahrada Hrabatkinských byla otevřena na zvláštní vstupenky pro vyšší vrstvy obyvatel, a to jen nebylo-li panstvo přítomno. Zdatní turisté se mohli vydat plzeňskou branou na Cibulku. Zahradu Cibulky dal vyzdobit tehdejší majitel, pasovský biskup hrabě Thun. Čínským altánkem, můstky, roklemi, umělými skalisky, umělou zříceněnou hradu, která je i rozhlednou, poustevníkovou jeskyní a antickým chrámem bohyně lovu Diany. Za Žitnou branou směrem k Vršovicům se prostíraly Vimrovy sady se středem na nynějším Mírovém náměstí. Sady vznikly sloučením mnoha usedlostí, proto jejich ráz byl proměnlivý. Střídaly se růžové promenády s ovocnými sady a anglickou zahradou. Oblíbený byl lesík Valdek. Ten se později změnil v obytný dům s kavárnou téhož jména. Dnes už tu není ani kavárna, jen název polesíku Valdek se zachoval na budově a v pasáži. Každá doba přináší něco osobitého a neopakovatelného. Každá doba likviduje staré hodnoty s přesvědčením, že nahrazuje novými a lepšími. Lidská touha po přetváření nešetří ani vegetaci, která nás obklopuje. Jsou místa, kde stromy čekají na předčasnou smrt. Jsou místa, která již mnoho let čekají na peníze, aby tam mohly být stromy implantovány.
Lidská touha po přetváření by měla být uvážlivá. Vždyť chlorofyl je náš kamarád a zatím za toto přátelství nic nechce.